předspěv taneční písně a postupně se zvyšující tempo tance patří k hlavním znakům verbuňku. Jedná se o mužský improvizační tanec, o kterém se traduje, že se nedá naučit, ale že se chlapci rodí s verbuňkem v krvi. Třetí májovou neděli mladí Podlužané v Dolních Bojanovicích předvedli, že tomu tak v skutku je. Dneska máme tu čest, že hostíme 11. ročník přehlídky dětských verbířů. Mělo by tady dneska vystoupit 16 tanečníků a mě moc těší, že vlastně pořád dnešní mladé generace o tady ten folklor a tradice zájem. Takže velké poděkování všem, kteří děti vedou. Máme tady cymbalovou muziku ze starého Podvorova, ale primárně samozřejmě to ten verbuň těch našich mladých nadějí tady na Podluží. A budu tady vystupovat folklorní soubor z Dolních Bojanovic Slunečko. A to je samozřejmě asi tak všechno. Mimo teda, že tady vystupovala také mladá děvčata, která byla úspěšná ve zpěváčkovi Podluží. Je to cílem regionu Podluží podporovat dětský folklor, aby byl zachován v té původní podobě, v té čisté folklorní podobě, tak jak ho tady všichni známe a tak, jak jsme k němu byli vychováváni a vedení. A myslím si, že takto by to mělo zůstat i do budoucna. Existuje 6 typů slováckého verbuňku a porota tak musela pečlivě hlídat, zda chlapci jednotlivé prvky dodržují. Na pódiu Dolnobojanovského kulturního domu se sešlo celkem 16 mladých verbířů, kteří s nadšením předvedli své umění. Kategorie byla do 9 let, od 10 do 12 let a od 13 do 15 let. Jak má vypadat správný verbuň? Co všechno účinkující mají splnit? Jaké prvky? Verbuňk na Podluží je takový nejatletičtější z celoslovácka. Čili musí být fyzicky vymakaný, musí mít rychlé nohy, musí mít vysoký výskok a podobně. Každý verbuňk má své specifické a to právě, když ve strážnici soutěží potom celé Slovácko, tak to musíme rozlišovat, jestli použil ty správné prvky ve svém verbuňku a podobně. To hodně už dneska začíná splývat a my to se snažíme pořád ještě dělit. Jak už jsem říkal, těch verbuňků je 6 typů na Slovácku. Takže musíme hlídat, aby to nesplynulo v jeden celek. Do jakého dalšího kola účinkující postupují? Teď postupují naši děčtí verbíři do Uherského Hradiště, které bude v polovině června. A tam se sejdou skutečně všichni děčtí verbíři celoslovácka. Dolní Bojanovice navštívili chlapci z širokého okolí a bylo na nich znát, že s folklorem vyrůstají a že jim vystupování není cizí. Rosta Duhajský mě k tomu přivedl a mě na tom baví výhry. Co tě na verbuňku nejvíc baví? No, že se tam cifruje a zpívá. A jak se ti dneska tančilo s muzikou? Je muzika dobrá? Jo. Na mnohých účinkujících bylo znát, že na pódiu nestojí poprvé. A ti, pro které bylo toto veřejné vystoupení premiérové, nervozitu nedali najevo. Přátelská atmosféra panovala také mimo jeviště, kde se chlapci mezi sebou vzájemně podporovali. Jak jste se připravovali na dnešní soutěž? Už těžce, asi půl roku. No. Strašné to bylo, ale tož doufám, že nějaké výsledky budou. No. V čem ta příprava spočívala? No tak... Samozřejmě nácviky hromadně a probíhalo to i tak, že prostě jeden předvedl, ostatní zopakovali, potom šel další a ti zase zopakovali. Tak to strašné to bylo jako, ale aspoň většina lidí prostě vidí jenom to, co z toho vznikne a ne to vlastně, ne to všecko. Jak ses připravoval ty? Pár měsíců před soutěží taky. A verboval jsem ve sklepě doma s taťkou, jsme to neskoušali. Jak dlouho už se verbuňku věnuješ? No tak jakože asi od 5 let. Kdo nebo co tě k tomu přivedlo? Tak jakože děda verbovával, takže mě to tak jakože nějak mě navedlo a začal jsem chodit do folklorního souboru. Co tě na verbuňku nejvíc baví, nebo která je tvoje nejoblíbenější část? Asi rychlý a potom uvratí. Jak
Jaké jsou zatím tvoje největší úspěchy? Takže vlastně první v Hradišti na mezinárodním kole. Co vás na Verbuňku nejvíc baví? Proč se mu věnujete? Tak určitě kvůli folkloru a protože je to taky rychlý tanec. No. Přesně tak, jak řekl kolega, je to rychlý tanec, mužský sólový tanec a pro ty ženy je to takové, že je to možná i zrušuje. Ale je to super tanec a baví mě hlavně v tom folkloru, je to, v chase se to uplatní. Jak se cítíte na dnešní soutěži, líbí se vám tady? Jo, jo, určitě, jsou tu poprvé, takže jo. Vystupuješ rád na pódiu? Teď jsem vystupoval poprvé, takže je to takové nejisté, ale určitě to je, je to v pohodě, ale rád bych si to zopakoval. Vítězem nejstarší kategorie se stává Matěj Hladý ze Staré Boleslavi. Vítězové jednotlivých kategorií dále postupují do regionálního kola v Uherském Hradišti. Přejeme jim, ať je dobrá nálada a nadšení neopouští a ať jim v krvi Verbuňk proudí i nadále.